Co všechno v dnešním díle uvidíte? Já jsem se podíval na spadu ten šmejt. Co jsem říkal, tam je po tobě celá horda. Pičo! Ježišmarja, to je ale ty, on ty se strefil, ne? Netrefil, vole, ty se posunul a zhodil mě. A jo, a proč stále hořel? A hořel stále proč? Když jsem tě teda zhodil. Zabije! Jdeš dolů. Ten byl. No, děkuju, půlka věcí v ohni, fakt skvělý. Hej, musel jsi shodit? Ček, diamantové věci máš to. Jo? Jo. No tak to se teďka portuju k tobě a jdu si pro ně. Ale sedíčko, dobře. Do prdele! Kde to je hajzo, no za to si vezmu titule. Aha, mi se za něj jde do inventáře, no i zase musel vezmu to brnění, on čantovaný. Bože! Ty do prdele! Jdou po mně ty šmejdi. Ne. Tak, a je to. Tak, teďka se koukej připojit a koukej tam vyzabíjet. No. No dělej. Já tam nejsem, já nemám meč, nic. Ty ses musel odpojit, že? No musel, protože jsi dělal se dvě srdíčka, že jo? Ty vole. Píče. Kurva. Ne, ty jsi prostě jako debil, ty jsi nemusel shodit, že jo? No ty jsi mě shodil taky. Já jsem tě nezhodil. Jsi se chodil sám. Tak čau, to je tady Michal a Lenny. Nazdarec, zdarec. A vítáme vás u dalšího dílu naší survival série, klasického survivalu. A co dnešní díl budeme dělat, tak dneska budeme zaprvé vám ukázat, protože jsme hodně a ještě jednou hodně. A desetkrát hodně enchantovali. A spojovali přes kovadlinu a to bylo taky hodně, obou roku později hodně. A potom půjdeme, asi dneska dáme takový odpočinkovější díl, že půjdeme těžit do nedru. Nějaký glowstone si chceme natěžit, čili já už jsem si tady vzal silk touch a vy už jste si asi všimli z něj, mám oenchantovaný look, mám na něm power 4, protection 3, to nechápu jak tam může být, flame a infinity, a pak tady mám match, sharpness 3, unbreaking 3, knockback 2 a fire aspect 2, máš no, rany? Tak, match, sharpness 5. Unbreaking 3, Knockback 2, Fire Aspect 2. No. Na luku! Mám hodně věcí, já nevím, jak se to tam to stalo. Na jedné knížce jsem měl třeba 4 enchanty, jo? No. Tak se nedivte. Power 5, Efficiency 3, Unbreaking 3, Flame, Feather Falling 4, Knockback 2, Infinity. A chceš říct, co ti to udělá? Tak to Efficiency, budeš střílet rychleji, no, Knockback, bude ti to odhazovat. Feather Falling, to nefunguje. No funguje. Když budeš střílet, tak, tak ti to nebude dávat samotnýmu damage, nemůžeš se trefit. Jsi blb. Tak já čo, no, ale mám to pojmenované. Match Excalibur, krumpáč, ten mám starý, ale mám samokopačka, bo to kope rychle. Jo. A luk mám Legolasův Lukenzí. Tak jo, čili asi pouštět stopky, dneska máme pořád. Úterý 16. srpna, teďka je 14:07 večer, no. Tak jo, a já vám ještě jdu ukázat, co jsme ještě udělali, tak jo, takhle jen čekej. Takže tady vidíte, že přibyly další dva item framey, takže tady je jeden, to je druhý. Takže na jednom je sharpness 5, efficiency 3, taky nechápu, jak jsem mohl dostat, ale knockback 2, a na druhým je Bane of Anthropods 5, unbreaking 3, knockback 2, fire aspect 2 a looting 3. Co já tam zase vrátím? Já se jednu, jak je tam mám dát, ne? V jakým pořadí. Tak jo, a dneska teda půjdeme do nedru těžit, tak jo. Čileny, poprosím tě, jestli pustíš obtížnost, prosím. Jo. Jelikož zase jdeme těžit, takže by to bylo asi dobrý. Jakou dáš obtížnost? Se... Kurde.
co? To prdele, jsem to blbě napsal. Mám to napsat? No. OK, takže to je. A jinak, jak tady máme ten kamenolom, tak se mi podařilo. No. Podařilo se mi to. Plně ze spoda, to máte. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm pater dole jsem byl. A go rostal tady. A jenom to bylo, jak stojím teďka. A tady jsme tě trefil. Úplně ze spoda. No. Jinak testovali jsme si ty luky na sobě. Lenny mě dal asi 4 HPčka damage a já mu 2, myslím. Mm-hmm. Byly to 2, ne? Jo. Tak počkej, když napíšu to deficity. Jo. Tak jakou teda dáme? Easy. OK, jsme easy, takže... No, ty jsi sportnul? Šmejde, čekej na mě. Neportnul, já jsem ve věži, nahoře. Šmejde. Co děláš nahoře? Jdi dolů, ne? Se chci podívat, kaj to dostřelí, až. Tak to jdu nahoru za tebou, ne? Tam to bude hezky vidět. Jsem nahoře? Kaj si. Spoj kostel, kostel. Hezky na střechu kostela. Kříž, jo? OK. To jsem zvědavý. Fakt jo? Chceš mu cest tam? Teď ty. Ne, jdeme do nedru, ne? Jenom jeden, pojď. Kříž? No. Střecha. Málo jsem to asi natáhnul. Jak ty tam máš tu efektivitu, tak to se nedivím. Já tam žádnou, já takovou efektivitu nemám, já tady mám protection, tak. A nebo to byla vůle boží. Když je to kostel. Co myslíš, že to bylo? Ty jsi to efektivitu nebo vůle boží? To byl můj skill. Jasně. Tak to by byla asi ta poslední možnost. Takže tady to jste viděli už v minulým díle, který jsme dotočili asi při... LOL! Pigman! Jdeme zabít? You... Change your smile... Co to tam je? Tam vzadu něco je? Ingot! Ano, jde vzadu. Nemyslím. Co to je? Tady něco bylo v tom stropě? Tyž mi jde! Haha, sorry, já jsem chtěl Pigmana. Ty vole, to je hajzo. No nevím, že já to nemůžu ani použít vodu. Ty vole, půlka. Jsi dobrý, fakt. No dobrý, tak víš co, já bych šel, já bych zkusil, já jsem tady myslím někdy dělal výles, nedělal jsem tady někde výles náhodou. Počkej, tudy, zkusíme jít tady tudy? Daleko, kurma. Tudy. Skrz. Hlavně ať nás nevidí ghast, jo? Ghast, kam jsi v pohodě, to hlavně ať tebe nevidí pigmeni. No a když do nás střelí, ne, no. Já to stavil znova. Ježmaná, myslím, že tady to rozbije. Tak počkej, tak kam jdeme? Já bych zkusil... Kudy bychom zkusili hele. Jít? What? Blaze? No, není tam ten náš spawn, nahoře náhodou. Ne, my jsme... Možná, že jo. Víte, to je ta naše pevnost před... Hele, tam už je Ghoststone, čili asi přes Brain na Silk Touch. Jinak tady je bacha, jo? Máš, když už máš tady ty věci, tak bacha na lávu, prosím tě, jo? No jo. Jdeš za mnou? Ne. Proč? Nevím, kde jsi šel. Doprava, jakoby, od jo. Pevnosti. Když se podáš na pevnost od portálu, tak doprava. Ježím Ghoststone. Takže jsme si vzali 300 koblů. No spíš já jsem na němu vzal 300 koblů, protože on se zase neumí připravovat. Prý na co? Ještě se mě ten plázem ptal, na co budeme potřebovat 300 koblů. To je ten krumpáč jde, já ničím 10 bloků, který ani nechci. Taky ten krumpáč tak jde, vždycky seš tady. Tash mate. Ty máš dneska nějakou trojicí náladu, ne? A to bych mohl natočit raz ze serveru tady, odsud. Já jsem ti to říkal včera, že můžeš klidně natáčet, že ti v tom nebrání. A ty, ne, ne, bylo by to blbý takhle z půlky. Ne, ne jako sériu, ale že bych ti někde oh. Poprosil, abys mi zapl to a prostě. Jasně. Ó, oh, to asi furt ta samá pevnost, co? Tady to napravo. Ty, já se ho bojím.
Kdo? Koho? Tebe! Tady jste nadlávo a ty máš v ruce luk. Koho bys musel se tak mohl bát? Že se tak bude vyptej. Tak já nevím, tady to vypadá, že asi nic není, tak nevím, jestli se ti chce jít přes tu lávu, asi ne, co? Ježiš, to je idiot. To prdele. No, zase to zůstane všechno na mě, že jo? To je ale vůl. Do pípy. No, tak já už ji zabijím, prosím, tak poles. Je, yeah, doprve nahořím, ty šmejde. Hej, tak já ti pomůžu a ty mě ještě za to zapálíš, jo? No ty jsi tak kamarád. Ty vole, jestli tady chcípnu, tak nemáš na svědomí, vidíš ti to jasný. Hej, tady nedejka je totálně na prty, krásný. Já s ním umím, nevím, co jsi. Jo? A jestli tam jestli, že jo, vždycky jsme šli na minihry, jo, tam a či přepnu na 1.8, že prej 1.9 je totálně na hovno. Jako takhle, já to umím, ale ne, vole, že bych měl přežít, vole, 10 000 navalu. Ale, tak kde jsi zase? Ty pičo, blízové, jak se sem dostali? Ty vole. Pomoc? Pomoc? Ještě. Kde se ješ zase? U pevnosti, u chodby. Jo, já je tady vidím. No tak mě prosím tě pomoc zabít, protože už střílí a já hořím. A jako docela jde to jídlo dolů, jo? Počet toho jídla. Ech, díky. Počkej, já mám vlastně nějaký luk, já teďka na to nejsem zvyklý hrát s lukem. Hop, jeden shot, jeden kill. Nejsem cheater, ale skill. Máš tu hlášku? Lenny. Jo. Tak zkusíme jít zase na druhou stranu, ne? Teda, že tady nechcípnu. Měli bychom se držet spolu, že? Jak tady chcípnem, ty vole. Tam je naše základní portál, tam je vlevo, tak dobra, zkusíme jít tady přes to. Jo. Už mám půl saku glowstone, to se hodí. Tak. Hele, já mám sandstone, odkud? To bych taky rád věděl. Není to třeba někde spadlý, že jsme procházeli pod tou chodbou? No. Tam třeba byl nějaký odkopaný a spadlý. Uf, jak tady přesto? To baby? Jo, lo, já ho jdu zabít. Zabijem od tebe, bacha, ty jsou, to jsou šmejdi. Pojď, tři, natáhni lu, tři, dva, jedna, teď. No, ej, on se to nějak odrazil, to je hajzl. Ty vole, no, ty dáš to vodu. Jak ty se ho odhodil až sem? Jo, vole, on spadl do té lavy. To mě baví, vole, z knockback. A pak na co ti je knockback? No, ty, tak já to chci jenom zastavit a on se o toho přeběhne jak po mostě, no. To prčic. Jo, Ty vole, on se to od něj nemůžu v nějakou drazu a trfil mě, to jsem tak fakt nepochopil, jak se tohle mohlo stát. Viděl jsi to? Tak se to na mě, bacha, to se rozteče, to se rozteče. No ne. Aspoň, že máš pohodový reakce. Pohotový teda. Nevím, jestli pohodový, že taky občas máš... Ale mohli bychom jít do toho, do nedru. Do pevnosti. Nedru. Do pevnosti jako naší, pojď. Chceš jít do pevnosti? No, jo. Na ten ghost tady kašu, no. Koukej, tak bacha na ty pigmeny. Ty jsou docela blízko, jo? Dobrý, jenom na tebe čumí. A bacha tady na ty, jo? A oni už neznají moji identitu. Ale já jo. LennyGames.cz Troll na serveru. Nebo serverový troll. Co ty tam děláš? Ale počkej, tam je ještě dole glowstone, já si pro ně ještě jdu, čekej. Tady ještě dole glowstone, tak... Čekej, prosím tě. Kaj si. Ty tam je, Lenny. Vidíš mě? Jo, vidím. Čekej na mě. No skoč dolů, chytrolíne. A kdo tam je? Pigman. A jde po tobě? Hej, jak či... Co to je? Lol. Co se stalo? Oni na mě čumí přes to sklo, ne? Fakt? Jo. Počkej, se upojádat, ne, nezabije, já se chci pojádat, tady otěžím tohleto. Tam nekoukám další. Jo, je tam, je tam. Jak tam čumí. Čekej, a jde po tobě? Ne, jo, na mě čumí. A bacha, máš tam toho. Koho? Co se tam dělá? Bacha, jde po tobě malej. Šmejt. A tam jde po tobě velkej. Zásah. Vedle. Tyhle, ty šipy se mě nějak odrážej, zásah, dobré. Bacha, ještě tam máš, za sebou. Jo, ty vole, šmejdi, pojďte sem vy. Mizerný potvory. Hnědo růžový, nebo jaký jste.
Oh, no, on tu čumí, supportní. Čekej, já tady teďka fightím s Pigmanem, nemám čas. Na něco koukat ještě. Tak, dobré. Tady se zbírám ten glowstone. To... Hej, chceš mě zabít, ty vole, já umřu. Mám tři srdíčka, ty vole. Ko, máš nejsilnější věci na serveru, ty vole. Říkaj, tady furt do mě šít. Kde máš ty pigmeny? Vidíš tam? A jo, už ho vidím. A on jde po nás, ty čumí na nás tak divně. Jo, pojď, jdeme. Ale za mě do Nethermetra, jo, teďka. Víš, kudy byla pevnost? Jo. To je zase tohleto. Nechat baby, nechat baby. Radši, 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 co? Ej, jo. Nechat baby. Kaj jsi zase, ty vole, tady seš. No to bylo... Je to nás cesta, to vede do pouště, co? To, že my musíme na druhou stranu. No tady je ten náš most. Ok, a ty chceš jít tady tou blbou cestou? To nepůjdeme radši tím... Pojď. No, však já jsem za tebou, tak běž, ale... Nebo ještě spadneš do té vávy, prosím tě. Tak, teďka se náš tady zastřelí gaz, tak jsme v prdeli. To je si dobrý. Kurde. Tak na pigmeny. Ještě furt jsme docela v inkriminovaný zóně. Kdy byla ta pevnost? Tam tím směrem. Tak proč jdeš tady přes tu největší lávu, která tady je? Proč to neobejdeš? Že to je tam voda, sakra, tyho, vodu jsem se nemusel ničit. Jak se vůbec mohla ta voda zničit, tyho, já jsem je, tady jenom jsem byl bez vody. Jako a nepil jsem to, fakt ne. Bacha, gast! A proč předtím takový křik? Můžu přeběhnout? Vlny. A tam? Po tom hliněným. Ne, ne, ne! Vystřelil? Běž pomalu, ale rychle. Pomalu, ale jistě. Já jsem ti říkal, jdeme přes metro. Ale to je... Ne, ty musíš prostě vybrat tu nejhorší cestu, kde jsme furt nad hlavou, že jo? Kde jsme? No, pěkně jsme to obešli. Hej, tady už jsme hodně dlouho, co to je? Kde jsi? Boju s gastem. Kde? Já se tu si natočit, čekej. Však tě za... Vole, ti střel přímo tady, vole. Ty si uskoč. Takže já jsem koukal tady na tu pevnost. Macha, Pigman za rohem, jo, tak a co po tobě rozběhne. No, tak jsme tady, kde jsme byli předtím, tak co teď? Aha, no tak pojď, jdem nahoru, jde to pevnosti. Tak jdem? Jo, pojď. A jsi se ptal, na co nám budou přijít taky koblu? Hned, pamatuj si, hned není bloku nikdy dost. Už jsem nahoře? Ještě ne. Tak, jsem tu. Do piči zrovna byli, jsem to si dělal srandu ze mě. No, pojď sem, tyž mi jdeme, že se. Teď už se tě nebojím. Kde? Aha, tamhle je. A tak. Já nemůžu hitnout. Jsem týž mi jde mizerný. On po mně nějak nejde ten Blaze. Já to si vezmu. Ne, ono to spadlo. No, pojď sem. No, pojď sem, ty teďka hrozně umřeš. Tak, Blaze mrtvej. Mám achievement dokonce, hezky. Dobře, já. Ani získal jsem achievement. A kde seš? V pevnosti už. Lol. Kde zaseš ty? Ty asi někde lítáš, co? Jo, že tady jsem někde úplně v háji, sakryš. Pojď se odsaď jde. Tudy? O, vydrž skeleton. More, teď oni se tady spawnujou. A kde seš? Supportní, já jsem u spawnu. A já nemám čas. Supportní ty, ne? Se tady expím. Hej, bys mě třeba... Kdyby jsi šel tam, jak jsem šel já. Jo. Kudma jsi vlezl? Jo, to tam je takhle u tý hlíny. More, já byl na druhé straně, vole! Kde? Já byl tady za tu hlínou. Fakt? Jo, vole, já byl hned tady. A zrovna jsem se mi teďka šel, tak jdem tam? Jo. No mě dnes skončím, máme jako poslední. Tak kde se ti spawnujou? No tady ne. V tom. I přesto, že jsem tu obestavil, vole.
Já se začal klubu stát za tím plotem, já nechci spadnout dolů. Vidou, to je celkem hloubka. No, nahodou to je hustá hloubka. Tak, jak se nespawnil. Bez tak to může ten šít, co tady do toho vystřelil. Už je v tom Ne. No počkej, ty se, já se nevzdám. Jsem netrefil? Co jsem se netrefil, ty vole, nějak hořím zase. Já toho blíze, co je tam dole. Do prčuc. No sakra, a sakra. No pojď sem, pojď sem. Pojď sem. Mrtvej. Tak ještě ne, tak teďka. Mrtvej. Jestli tady umřu. Tak mrtvej, dobré. Dobře, já jsem tady teďka, ježiš, tohle co je zase tohle. Bacha za tebou. Hele, ta metička, tu si vezmu. Tak, mám ji. Bacha, Blaze. Ještě nějaký obestavování, tyjo, tady se ti spawnujou furt. Já vím. Tak už ale, to obest. Ale já by na mě nestřílený, ne? No, tam myslím, že když se tady nespawnuje, že po tobě nebude střílet? Jo, ale jako víš, jak, ať třeba kdyby vyletěl nahoru, tak jsem krytý. Asi tě dám a seď v ryti. Počkej, kamož mi píše, tak mě když tak kry. Jasně, jo. Co? Hele! Bacha! Mrtvej. A tam je další vzadu, tak opatrně, pozor. Já zkusím trefit. Zásah. Mrtvej. Zásah. A to jsem se trefil já. Tak. No. Changes mind. Bacha, tu. Co se stalo? Já jsem položil, vole, jeden blok. Mrtvej. Už je mrtvej. On to hnedka spawnul, co? Jo. Jdeme odsaď? No ale ty jsi to udělal hodně dobře, kámo. Zalez. Co tam děláš? Co? Expím se. Tak no. Ať máš složitější utíc. Je, Blaze. Já co jdu zabít. Proč mám tak silný krumpač? A co? Ty jsi to zničil? Jo, nechtic. To je ale vůl. Do prdele. Fakt to zničil ten spawner? No. Ježmarja, my jsme tu měli ještě někde jeden. Jo, tak ho pojď najít. Schválně zdravě, kde byl. Protože já ho fakt nevidím teďka. Zásah mrtvej. No tak, čup, hledej spawner. Čuchám, čuchám, čuchám spawner, čuchám, čuchám spawner. Čuchám, čuchám spawner, to je bro. A to je ten, co jsme zabili předtím, no tak. Ale skopej to a ho zabít. Kandy, skopej to, ne, postav tady další. More. Co? Hitl z mě. Fakt? Sorry. Tak. Za toho mluvím. Ne, jako někdo. A Ghoststone. Mám ho. Kde? Tu? Víš, jestli je tam je? Schválně zvědavej. Už mám ani po schole chodit neumí, no. Ono tady je. A teď zase nic nevidím do řití, proč je v tom nedru furt taková tma? Ale počkej, jsou ještě schody nahoru. No vole. A tady ještě chodba. A je tu něco. Ne, a tu už jsme byli, že tady vidět, že skopal. Aha, vzadu. Tak počkej, tak to je trošku níž. Musel to ničit, že jo? Ne. Ne, on prostě... Co není jeho, tak to prostě hnedka zničí. Je furt. Tady jsme taky už byli, že tady je hlína. Je to prázdný? Jo, on je hned tady, ale nevím, jak se tam mám dostat. Počkej, tady něco je zastavěnýho, pojď sem. Zpátky k těm truhlám. Pojď zpátky k truhlám, kde seš? Já už tam jsem. No, už ho mám. Kde seš zase? No, supportní, ne, bože. Ježiš, já furt, abys ho supportoval. Tyhle.
Kdo se nemusí portovat za celou sérii, ty vodělá. My se portujeme 50krát v jednom díle. Boty, říkám, pojď za mnou, vím kde je a ty si jdeš, vole, jakaj sík. Řekl jsem tam říkal. Mám, tam. Je to tam nějaký obestavení, tam určitě bude nějak něco ještě. Ne, ty to jsem si jenom cestu, to jsem si jenom cestu zatrasoval. Proč? Že jsme tam byli, ne? Prosím tě, hlavně to zase nezníč. Je, to je. Umři ty svině. Já jsem tam jeden spawner, že jo, kvůli ten tvojím šípům, protože to jsem střelil ty šípy. Jo, tady bych radši nestal. Hele, tam je za to. Magma Q! Magma Q! Ahoj! Magma Cube! Kamarád, poznáš ma? Magma Cube! Kaj. Už není, jsem ho zabil. Počkej, já proto zajdu, debil. Tady. Ale XPčko, a spadlo z něj něco? Jo, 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 co ten tady dělá? Mrtvej. Blaze, vole, hitl toho. Koho? Pigmana. Ten Pigman po něm aspoň jde? Nevím, ale hitl ho. Musím nahoru, než se něco tady killne. Mach, Rauši, tam je. Já tam jdu. Rauš. Ty hraješ CS-ko a nerašuješ, ty jo, co to je? Jseš tam dobrý hráč. Tak. Rašu. A chcípnu. Já rašuju, ale... Jo, kam? Já hraju vždycky s tím. Se zbraní na dálkou. Tak to potom ale není rád, když snipíš, to je snipení. Je, Pigman dáme po mně jde. To je blbej. Já nej blbej. A pojď Pigmane, skoč dolů, skoč, aspoň pomůžu za to. Je, čekat, to bych mohl se střelit. Je to prosím tě za mnou. Co je za tohleto? Tím já chcípnu. Mám tři srdíčka, chcípnu. Jdu odsaď. Když se dohýlou, tak jdu odsaď. Tři srdíčka. 360 no scope. Jdem odsaď. Lany. Bacha, Pigman. A ty jdou asi po mně, co? Ježišmarja, to ten tady zase dělal. Co když mi jde malej? Ne? Ne. Huh, asi jsem toho Pigmana měl zabít, co? Tady tudy do Betlema. Díť, tam už přece nic není. No ale... Tak, na tři hity a Pigman mrtvý. Tady už bohužel nic není. Ale ne, díky mně. Trefíš toho? Koho? Koho mám trefit? To Pigmana jsem tam zhodil. A tam jdou po tobě, co... OH MY GOD! Já jsem se podíval na spadu ten šmejt. Co jsem říkal, tam jdou po tobě celá horda. PIČO! Ježišmarja, to je ale ty... On ty se strefil, ne? Netrefil, vole, ty se posunul a zhodil mě. A jo, a proč stál hořel? A hořel stál proč? Když jsem tě zaraz zhodil. Zabije! Jdeš dolů. Ten byl. No, děkuju, půlka věcí v ohni, fakt skvělý. Hej, musel jsi shodit? Ček, diamantové věci máš to. Jo? Jo. No tak to se hnedka portuju k tobě a jdu si pro ně. Ale srdíčko, dobře. Do prdele! Kde to je hajzo, no za to si vezmu ty tvoje. Aha, mi se to nejde do inventáře, no nic aspoň si vezmu to brnění, on čantovaný. Bože! To je kokot. Ty do prdele! Jdou po mně ty šmejdi. Ne. Tak, a je to. Tak, teďka se koukej připojit a koukej tam vyzabíjet. No. No dělej. Já tam nejsem, já nemám meč, nic. Ty ses musel odpojit, že? No musel, protože jsi dělal se dvě srdíčka, že jo? Ty vole. Píče. Kurva! Ne, ty jsi prostě takový debil, ty jsi nemusel shodit, že jo? Bo ty jsi mě shodil taky. Já jsem tě nezhodil. Jsi se chodil sám. Ne, jo, jasně, jak bych se trefil lukem sám, že? Jo, a proč jsi nahoře, když spadal? Když jsem tě tady zhodil, tak jak jsi mohl hořet, můžeš mi to říct? Hej,
Dobré, já bych to pochopil, kdyby on měl na sobě brnění Storms, jo. Jak mi mohlo něco zapalit. No to bych tak to tak, no protože se trefil tím šípem, že jo, svým. To nejde, vole. Vážně? Jak je vidět, tak asi jde. Takže prostě chcípli jsme tady oba dva, že jo. Takže ty nemůžeš dávat chvilku pozor. Já tady zase chcípnu, ty vole. No, díky. Chceš asi ty věci, co? Však si říkal, že si je necháš. To byl rage. Co bylo ještě tvý? Tohle byl můj krumpáč, ne počkej, tohle je tvůj krumpáč s tím štěstím. Tohle je moje. Ty jsi nějaký... Ty ten meč vlastně máš, co? Měl jsi něco? Ship mi dej. Jo, ship? No, protože jí budeš to, i když máš infinity. Tak počkej, jak já ti dám takhle půlku, tady. A ještě tady máš takhle... Knížka. Proč máš s tebou knížku Fire Aspect? To ne, to mi z něčeho padlo. Jak ti mohla padnout knížka z Fire Aspect? Z něčeho mi to padlo. Kolik jsi zase bral těch šípů? Co ti je tolik šípů, prosím tě? Ne, klid, Goro, uklidni se. Už jsem se zase naštval, ty kráso. Počkej, a ty jsi zase naopak třeba sebral ten luk? Můj. Ne, já mám svůj. Tak kde je můj luk? No, spálil se, že jo? Jako by jsem to neříkal. A on tam byl právě. Jo, tak kde je teďka? Ty jsi spadl vedle toho a on tu byl přímo. Bo jsem se díval no, tím Optifinem. No, že teď už tu není. Že jo. No, takže jsem přišel o ten epický luk, no. Jídlo, mám aspoň nějaký jídlo, no. Jídlo ještě mám štěstí. Takže luk je v řití, no, všechno je v řití, no, do prčic. Sedíčko a půl. Všechno, protože jsi musel schodit, že jo. Tak mi řekni, co mě schodilo. Kacha, gast. No to já nevím, co tě zhodilo, co schodil sám, já ti to říkám furt. Mrtvej. Zabít gasta v survivalu mečem, no. Proč by ne? Ty říkáš, že jsi prostě shodil sám, já jsem prostě věděl, jak padáš a hoříš. No ale právě, že jsem se nemohl trefit sám. Schválně, jo? Stál jsem tak. Takhle jsem stál. Tu byla džura. No. Tak jo. To zkus schválně znova. Jo. A střelil jsem prostě. A ani možný, že se třeba potom posunul, co jsi vystřelil hnedka? No právě, že ne. No, že mi, že tak měli, že se tak stál mohl hořet. Se potom pojít na záznam a fakt uvidíš, že jsi hořel. No to vím, že jsem hořel, ale jak jsem mohl spadnout dolů, když jsem jenom střelil. A za nama nebyl žádný ten gast nebo tak. No, Blaze. Nebyl tam Blaze, ne? Nebyl právě. Mě to byla ještě takový jediný vysvětlení, proč mohl hořet, protože jinak vůbec nechápu, jak mohl chytnout. Když se stále netrefil sám. Máš jídlo? Co? Máš jídlo? Jo. Chytej. Vzal jsem pro jistotu ještě masa, aby mě ty krávy došly. Tak jsem pro jistotu vzal ještě prasečí bacha. Hej, ten jde po mě, zabiješ ho, prosím tě. Dobrý, díky. Do prčic. Tyhle, zase tady po mně jde pigment, hej, tady po mně všichni jdou dneska. Hej, to, já se podívám, kolik máme natočí, no. Asi to ukončíme, ne? No. 31 minut, no a koukej, tak někdo mě něco udělá do klasického světa? Pány. No? Jde mě něco dělat do klasického světa? Mě to jedno. Tak řekni, jestli ti to ještě baví nebo ne. Já tady dělám džury, takže asi no, se nudím. Děláš džury? Bo se nudím. No tak ty mi děláš něco do klasického světa, ne? Když se tam nudíš. Cestovat, zkoumat. Chceš? Jo, hledat Stronghold. A máme ty perly? Ne. Jo? Ne. Tak aspoň myslím, že ne. Tak jdem se podívat a ještě tak počkáme na noc, ne? No. Tak ale půjdeme daleko od baraku, takže bys to mohl vypnout. Tak počkej, tak uvidíme třeba, zjistíme ten Stronghold je třeba 50 bloků pod barákem, tak... Já jich to nechám, potom půjde to, jak dlouho půjdeme, okej? Okay?
Ale víš jak, ať nemáme hned třeba v baráku creepera. Jak se portem. Jo, ty myslíš obtížnost, já myslím, že myslíš nahrávání. Ne, to ne, to ne. Právě, neraz bych volal někoho tady. No tak, ve věži nic není, tak já to tím vypnu hlídeně, prosím tě. Zakneš. Cčko je. Nula. Když mám na to dal, jsem napsal blbě. Jasně, já to napsal za... místo U. Jsou ty nula, už se dosvítím, dobrý je písmu. To jsem se zase lidi naštval, no. Hlavně mu se stalo nějaký záhadný spadnutí a smrt a dík, a pak jsem se naštval já, protože mě neschodil, což nemusel. Jen tak mimochodem. Jak tady jsme dali ty své meče předchozí. No a jsem aspoň rád, že se nezničil ten krumpa, že se nezničil ten meč a ten luk prostě není, co se s ním stalo. Je docela zajímavé, co se stalo s tím lukem, ale podle mě se spálil. Ale právě, bo ty se ptal, že máš všechny ty věci, ne? Tak jsem se díval, tam byl meč, krumpáč, luk. To by mě zajímalo tím pádem, co. Jo, takže... jestli to nebylo tím, jak ty jsi tam byl a oni tě zabili, jestli to nerozprsklo už dole do toho, do ohně. Na podruhé až. Ach jo. Štve mě to, jako ten luk je fakt štve. Stejně jako by mě štvalo, kdyby se to stalo s tím mečem, kdyby se to stalo s tím silktačovým krumpáčem. Ale tak pojď někde daleko a tam... Počkej, tak nezapneme zase obtížnost, ať se dá ještě nějaký... Počkej. Zapneme teda obtížnost, ať se dá ještě tak spawnu nějaký endermeni. Jo, ale pojď trošku dál. Bo kdyby creeper, ne? Tak tady to je osvícení, takže tady se spawnout nemůže. Tam už jsou creepři, tak bacha, napravo. Bacha, jdu za tebou, tak... No, kdybych měl luk, tak už jsem je mohl zabít. Bacha, druhej. Hledáme endermeny, chce to aspoň jednoho endermena, prosím. Bacha, skeleton! Vidím. Tak já jdu. Ty, jak ty zase mohl zapálit? Jo, to byl zase ty? Lol, on do mě nemůže střílet? Nevím, asi buk. Ale mě by zajímalo, jak mě zase ten skeleton mohl zapálit, nevíš? Tak. Ale hledáme endermeny, prosím, já prosím nějaký endermeny. Šel bych asi sem na ty planiny, ne? Bacha, výbuch. Tak asi ne, no. Zaprosím ti toho creepera. Už ho zabil? Jo. Ježišmarja, zase jsem se to rozčílil akorát, no. Ten Minecraft to je hrozně rageová hra. A myslíš, že mě creeper najde? Jak najde? Zase jsem mu schoval v trávě. A tady zabouchnu. Stejně bouchnu. Šmejt. Zkusíme tady nějaký ty endermeny. Tak nějaký najdem. Pavlouci, ty nechci, já chci endermeny, tyjo. Zrovna žádný enderman se nespawne, to je na prd. Kde jsi? Ať se tak v záběru. Aha, ty tady fajtíš ty na pouka, ale jsem si chtěl nechat na potom, no. Creeper zprava. Já jdu na toho skeletona. Pojď sem. Už mi jde. Umři. Ty skeletony jsou hrozně otravný, ty, no, to je nejhorší mob skeleton. Je, yeah, trhlina. A tu jsme asi někdy byli. Ale ta vůbec nevím kdy. Lenny? No. Na tuhle trhlinu se asi nespomínáš, bacha, pavouci za tebou. To jsou pavouci. Vzpomínáš na tu trhlinu, tady na tu? Jo? Bacha, malý zombík. Jo, a kdy jsme tady teda byli? Dobře jsem mu odhodil, co? Schoď dolů. Schoď toho šmejda dolů. Tyhle. Ne, prostě nejdu hitovat vůbec. No a ještě hořím, no skvělý. Kdo mám třeba zase vodu? To mi taky schořelo. Voda. Je, dobře ty, umřel? Jo, umřel. Tuto mi monster. Jo, co si pamatuju, tam by měla být někde ještě jedna, tam, tím směrem. Jo, a kdy jsme tady tam byli? To jak jsme začínali. Myslím, že tady to jsou začátky, že tady je spawn? Já, protože je spawn na druhou stranu, ne, že jsme šli. Mně se zdá, že tu má potom, o. No, tak se zkusíme podívat, jestli najdem kříž. Chceš pomoct?
Zkusím se pát, třeba, jestli to spawn, tak by tady někde měl být poblíž ten kříž, co jsem já dělal, když jsem se sem poprvé připojil na tenhle server. A jo, máš pravdu, tam je vzadu Taiga, to by mohl být náš spawn. Protože já jsem, jak jsem se to, tak tam, my jsme, tu by, jo, jo, to ono, pojď. Myslíš? Jo, někde tady, tady by měla být ještě jedna průrva. Tady jsou oslové. Jo, jo, ej. Úplně náš začátek, úplně. Říkáš? Úplně první začátek. A jo, tady to pamatuju. Počkej, jak tam nechoď, ne? No, ty už tam stejně seš. To je naše první torče. Proč tam jsou dvě? Počkej, jak schválně zkusím najít ten kříž, jo? Tam schválně zkusím... Počkej, tady je Taiga. Ale jsem na tu Taigu koukal jakoby zprava, že by to mělo být to vždycky někde tady ten kříž. Pokud se nepletu, protože tady třeba ten shooter. Co to tu je? Aha, to je láva. Lenej, portni se. Co jsi našel? Portni se a uvidíš. Počkej, já můžu, fajtím. Portuj zmáčkej šipku. To je ono, o čem jsem mluvil. Na tomhle bloku jsem se poprvé spawnul. Na tomhle světě. Ten kříž stojí přesně na tom bloku. No takže tu je spawn, takže... Tohle je náš spawn lidi. Ale nejsem musel spawnul někde poblíž toho kříža. Říkám, jsem se spawnul přesně Já jsem se spawnul. Já jsem se zhruba spawnul tady někde na stromě. Jo. Počkej, třeba někde mají ten strom, kde jsme pokáceli, počkej. Tu? Jasně, tady jsme možná lezl nahoru, tady jsme... Hele, vička. Vička? Aha, v lese. Už umřela. A co dropla? Jo, fire resistance na 3 minuty. Chceš fire resistance na 3 minuty? To je co za tohleto? Otravní pavouci, nesnáším pavouky. Chceš, Lani? To ne. Počkej. Chci najít... Jo, to je on! To je on! Jo, mám! Který? Portuju. Aha, to nemá příkazy, tak musím vylít někde a schočel, já si tě uvidím. Který, tenhle? Myslím, že to je on? Jo, pak jsem to tu kacel. Já to nekacel, koukám, co? Kaš? Ale jo, Matně se vybával, jak jsem tady potom skákal už někde před tím měsícem, nebo když jsme tady hráli, když jsme se sem připojili. A jo, no tady někde jsme, tady někde, počkej. Vem si prázdný slot a sundej si brnko. Tak čo to lidi, tady ke Michal a Leny. Nazdarek, Zarek. A vítáme vás u prvního dílu z naší nové série, je to klasická série, co vínáš? Jo jo, přímo tady na tomhle stromě. Jo jo. Ty se spawnul u toho kříže, tam. Na tom kříži, jak no, a já, ten kříž. No a já poblíž tebe, někde tady na tom stromu. Tak ale, máš prostě že noc, to nás odvedlo od toho, co jsme chtěli dělat, tu, ty endermeny. Time set. No i god. Tady jsme si lidi trošku zaspomínali, díky. Aha, ale... Dobré, mě chází měsíc, OK. Hele, je úplněk, chceš se pána úplněk? Ne. Škoda. A přímo tady, to je naše první jeskyně. To musíš vidět. Doufám, že to... Já jsem u toho stromu, kudy jsi tam šel? Já jsem u stromu, to, kde jsme stáli teďka před chvilkou. Tam je uvidíš. No, tady, je tady. Já tam seš, OK. Běžím. Jíte na tu trhlinu, jsme teďka koukali, ne? Jo, to je ta naše první trhlina, co... Tak na to jsme koukali, když jsem ti říkal dneska... O, ještě iron jsme tam nechali. Takže jsme asi možná neměli boky, jsme chtěli nahoru. A tady vzadu jsme, myslím, až nebyli, ne? O, byli? Tady jsme někrát měli postel, vzpomínáš tady ty schody? Jo. Tady jsou tohle ty schody, bacha, zombies, že jo, po tobě. Tady jeden se tam k tobě nedostane, ten je blbej. Že neumí stavit bloky, proto je blbej. Hele ho. Je, dva po tobě jdou. Ježiš, to nebyl. To je ale bůl, on spadne dolů, ne, prostě. Počkej, nestřílej. A zatím ho počkej, jestli spadne dolů, počkej. Nech ho, jestli spadne dolů, schválně se tam skočí, jo? Ne, tak asi ne, no. Tak střílej. Vlna. Nedošáhnu tam, sakra. To je jedno. Co střílíš, jo? Ha, ty jo. To už bys mohl skočit, ne? Tady to.
Tohle? Zkus to schánět z té hlíny, na tu hlínu. Počkej, tak to si udělám, to tam zakopu tu díru. To spadne do té druhé, abych se smál. Tak asi jenom, tak portuj. Hledáme endermeny. A tohle už skočit, bacha, creeper jde za mnou, jo? No, už se mi to zdálo. Lolololololol. Trolololololo. Jo! Pám se dolů a tam na mě čumějí dva creepři, ne? Bacha, bouku, ne? Dobré. Nic se nestalo, kde je ten další? Aha, tamhle, pojď sem. Mr. Creeper. Už není. To zonu do odhodil. Kde seš? Ve vodě. A ten spawn bychom mohli potom nějak někdy mimo kameru nějak postavit normálně. A napsané první přihlášení na server. Aha. A ještě bych tam napsal datum a čas, co si potom najdu v zápisích, co ty na to? To nebude zase tak těžký dohledat. Ne, našel jsem tu nějakého zombíka hořícího. No. Je zase někoho, komu se dějou nevysvětlitelné věci. Jakože třeba hoří a přitom ho nic netrefilo. Hel, pojď sem, pojď, no pojď sem, pojď sem, pojď sem. A kde jsi? Aaaaaa, dáme si. Pojď, no pojď, no pojď, no pojď. Počkej. No pojď. Pápa, cože? Aaaaaa, ty blbec! What the fuck? Bacha! Je, počkej, to bude prča. Pojď sem. Děláš si srandu? Proč ty mobové vždycky odejdou? Tak to můžem zkusit znova. Dobrý, prosím tě, pojď, hledáme ty endermeny. Bacha, skeleton. Enderman, už ho vidím. Kde? Tu. Dál podal trhliny. A tam je víčka, já jdu na víčku. Ok, já si beru toho endermana, pojď sem. Tu já umřu. Dobrý, mám perlu, paráda, pavouk. Ty šmejde, ty mě nezabiješ, nezabil mě ten černý, tak ty mě taky nezabiješ, tak. Tak je to dobrý, Lenny, mám první perlu, můžu si ji hodit? Ne, vole. Bum. Hit, hážu. Jako se co? Jo. Jo, dobré. Já jsem myslel, že mě zmizela, ty vole. Ty jsi mě asi zabil, co? Somraku. Kdo? Ten zombík furt otravuje. No jde s otravou dva skeletoni a zombík. A ty vole, jak zas můžu hořet, ty vole. Proč furt hořím? Já furt hořím dneska. Dneska to je hořící díl, ty vole. Hledám endermana, chci aspoň dva endermany. Mám! Dva dokonce! Kde? Pojď! Tu na ně! Jo, tak počkej, tak ho zabij postupně. No, to je jedno, kašu na něj. Mrtvej? Beru tu vičku. Ne! Masarde. Trošku jsem spadl do džuzny. Not good. Dobré. Good. Not good. No tak tohle není vůbec dobré. Jo, mám jednu perlu. Dobře, ty. Já tady mám zase miliardu monster, když mi jde. No, pojď sem. Tak. Dobrý, vyčištěno. Máš si toho druhého? LOL! Co? Podívej se nahoru, na tu horu. A co tam? Tam! A jo, buk. More. Je, co to je za díru? Ne, nebudu tam chodit. Je, druhý, další enderman. To je ten možná, kterého jsem nasral. Počkej, neběhlo tím. Jo, on se potom začne hořet a potom se odbuguje nějak. Bacha, jde po tobě, jo? Tyhle, zapři potvory tady kolem mě, já můžu ještě. Do piču, že to jsem. Tak, dobře. Já umřu. Mám srdíčko a půl, umřu. Ne, ne. Díky bohu za 1.9 a rychlý healování. Já bych teďka hodně rychle skapal. Kde je ten další, kde je ten Enderman? Zmizel.
To ti říká, že nebereš tím mečem, že když začne hořit, tak se odbukuje, jsem měl říct se kirko. Ale máme dvě perly, to z... Ok, tady tak jdem zpátky. Počkej, já tu mám víčku. Bacha, ustup. Jakou víčku? Já žádnou víčku nevidím. Teď to byla čarodějnice tady. Já žádnou nevidím. Však do ní si začal útočit, proto jsem ti říkal pozor. Ale tu jsme ještě netěžili. Však si tady jsme netěžili, tak jsme přece nikdy nebyli ještě. Teda aspoň ne na video. I to je přece na druhou stranu od spawnu. Než bydlíme. Teďka jsme jakoby za spawnem, takže tady jsme ještě nikdy nebyli. Proto jsme... Hele, trhlina. Spadni ty šmejde. No, se ti nespadne ten hajzlík. No a pojď sem. No a pojď sem. Tak. Jo, jo. Lenny, nechceš se prostě teďka ke mně portnout, mám tu problém. Díky. A počkej, ještě ho nezabijej toho malýho, jo? Teďka něco napadlo. Počkej, nezabijej ho. Ovládá ho Java. Naprogramované chování ho nutí útočit. Nemůžeme s tím vůbec nic dělat. Zombíku nakonec, seš jenom blbec. Vždyť ty máš IQ na dropování mrkve. Tolik ovce, ty vole! Lenny, nabíjej. Tamhle ten hluk, tamhle ten hypospray. Já ti dám znamení, už ho prosím zabij. Hormony blázni, nervové lázni, všechno je ve dělej. Co je? Teď jsem ho zabil už. Já myslím toho mrňavýho zombíka. Však jsem ho zabil. No, to asi těžko. Když tady furt poměšel. To je divná tím pádem. Byl jsem zabil malého zombíka. V té vodě? Jo. No, to mě zajímalo asi jak, když tam furt poměšel. Ale. Trhliny? Yeah. Co to je? O, oh, to je, to vypadá, hej, to vypadá hustě v tom kopci. Taká zajiška, že? Trošku, no. Chceš tam spadnout? Co dobrý. Tak nelez k tomu kraji. Je, yeah, východ slunce. Hustý. Je, yeah, o to pokračuje na druhý straně, o to je skrz ten kopec. Tak. Lenny. Já vím, já jsem byl v tom. Jsem teď jsem vylezl tam. No. Tak já nevím, tak asi jdeme pomaličku domů, ne? To bych chtěl víc perel. Vy zatím stačí. Jdem tak domů. No, tak jdem domů. A Stronghold si asi necháme do příštího dílu, ne? Zkusíme najít. No. Jakože to v příštím díle budeme dělat, ne? Nebo bychom to mohli mimo kameru zjistit a to ne. Pak tam jenom dojít. Ne, uděláme na kameře, ne, přece jenom je to takový větší postup, tak to bych udělal na videu, ne, všichni to mají na videu, tak... Tak jo. Zmetku. A tím to třeba neřekne, že jsme se na ten stronghold postavili. A co je těžko, ty vole. No, zase takový problém by to nebyl. Postavit tu místnost, kolem toho nějaký stonebricky, aby to vypadalo jako chodby a máš to. Jako, co by zase takový problém podle mě nebyl. Postavit stronghold. Teď jak je to velký? Tak asi myslím, že můžeš vypnout tu, ne, obtížnost. Jasně. Hm. No počkej, já chci ještě jednou zkusit, nedáme ještě jednou noc s obtížností, já chci ještě jednou zkusit zombíka. Tam, na tom našem? Na čem? No počkej, co chceš zkusit? Noc, dášť no? A obtížnost, a já chci ještě jednou zkusit zombíka. Ok, díky. Dvojka a pomoci najít zombíka. A drž se u mě, jo? A až ti řeknu teď, tak ho zabiješ, jasný? Lenny. No. Ok, tak čekej, zkusíme nějakýho najít. Ty vole, zrovna nic, ty kráso, what the fuck, kde jsou... Dole by měli být, ne? Dole. Dolů nejdu.
Tak nejsou. Kraso. Hele, Skelda už se spawnul a já ho... Viděl jsem to. Yeah. On přežil ten parchant. Fakt? Jo. Bacha, pavouk, pavouk, creeper. Už běžím. Chci to zachránit. Děkuji, můj princi. Enderman, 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 kde? Enderman. Kde je? Jo, tam už ho vidím. Kde je? Hele, tady něco umřelo. Co zabil? Hele, perla. Ne, to je gunpowder. Hele, zombík, počkej. Jednoho nech, jo, naživu potom. Ostatní zabijeme, ale jednoho nech, prosím tě, naživu, jo. Tak. Dobrý. Tak. Dobrý. Jdu na tu vičku, jo. Pavouk, opatrně. Hele, zombík. Počkej. Tak. Počkej. Počkej, já zkusím jednou, aby šel po mně. Jo, dobré. Tak, můžem? No. Bacha, skeleton! Kaj, jo, tady. Já se potřebuji najíst. Ty krásu, my už jsme zase doma. No. Já jsem si myslel, že to je vesnice, ty vole, oni to jsou ty naše stáje. Já jsem si říkal, cože je vesnice. No. Tak. Můžu? No, můžeš. Počkej, jak to vlastně bylo, já už vím. Počkej, já za to... Šic. Jo. Ale sakryš. A šu na to. Tak, kde je novýho? Tam je. Kde? Tam. What the f? No, ale jak to bylo předtím, akorát, že spadnou dolů. Zombík. Vidíš? A ty jsi nevěřil, že se můžeš trefit. Vidíš to? Však to vůbec neexistovalo, toto, že se můžeš trefit. To jsi nevěděl? Ale to nebylo. Ale zombík. Tak. Ani. To je blbost, ale... No, vidíš to, teďka už to blbost není, takže jako to bylo i předtím, já jsem ti to říkal. Ale ne, protože tě něco schodilo. Když střelíš nahoru, tak jo, ale když střelíš dolů, tak to nejde. No, teď jsi ukázal, že to jde. Ne, já jsem střelil takhle. Střelil jsi dopředu a viděl jsem, jak hoříš, ty to je úplně ten samý případ jako předtím. Jo, stejný. Já jsem čumil takhle dolů a střelil jsem. Jo, tak. Zapalilo mě to. A teď jsem to zkusil tak, nejde to, dal jsem to tak a už mě to... A já jsem nemířil nahoru, ale dolů. Vážně, na prostě teďka hořel zase. Bo... Předtím, než jsi vystřelil nahoru samozřejmě. Hořel jsi teďka dvakrát. O, dolů střelím, nic. Střelím nahoru a až teď hořím. Jak mě to zasáhne ten šip? Vím, že víš co? Myslím, že stále sobě střelil, vystřelil jsi málo, trošku popošel a ten šip tě trefil. Chápeš? Ne, já jsem právě že nechodil, já jsem jenom držel šip za to všechno. Vypni obtížnost. OK. Takže zombík asi nebude, no. No nic, tak jdeme zpátky. Jo, já se tam trefil! Čekal jsem, jestli tam spadne do té jeskyně. Lol. What the fuck. No nic, tak pojedeme ještě přetransformovat ty perly, ne? Na ty Eye of Ender, či jak se to jmenuje. Ty oči sendu, nebo... Eye of End. Myslím, že nějak tak, no. Teď co na to potřebuju? To potřebuju ty tyčky, co? Kde jsou ty tyčky? Jo, tady jsou, dobré, už je vidím. Hodíš mě prostě tu svoji perlu? Kolik mě to dá? Ne, počkej. Dva. Dobré. Ale ne pravým, kolečkem. A ty jsi si zase sebral. První Eye of Ender, hodně prosím tě tu svoji perlu. Jo, bože. Já no, máš ji v truhle. Ježišmarja, zase do truhly líst. Ne, je tady. Tak, a pojď, co mám v ruce. Mhm. Já schválně zkusím jednou vyhodit, schválně kam to poletí jenom. Jo, schválně kam... Čekaj. No. Schválně kam to poletí, jo? Já se jedno jaký směrem koukám, co? Pojď sem, ať to jde víc vidět.
No. No okej, okay, a poletí to třeba do hory a už se najdeme. Počkej, jak já hážu, jo? No, přesně to jsem říkal, do hory to jde. Či lidi příštím díle... To si děláš prdel? Tyle, já to hodím jedno a ono se to zrovna zničí? Do... A jak poznáš, kde je ten end? Tam, kam to poletí. A až budeš nad tím endem, tak to poletí do země. Přesně. A tam na nějakým bloku to poletí do země, třeba tady na to, tak bys prostě jenom kopal dolů, dolů, dokud na to nenarazíš. Kapíš to? Takže prakticky... Bychom mohli, my bychom mohli přes, prakticky přes tu tajgu nebo přes to. No dobře, jenom že chápeš, jak chci Stronghold to nejbliž odsaď, by potom ta cesta nebyla kilometr dlouhá. Jo, ale tím směrem tež máme portál, ne? Já mám pocit, že portály jsou na druhou stranu, ne? Ne, tam je písek, tím směrem. Ne, písek je rozhodně to, že je tam tím směrem písek. Ne, tím ne. On byl první portál, byl tím směrem a pak ostatní tam tím. To byla první naše cesta, co jsme cestovali. No okej, jenomže písek máš 5000 bloků, mezi tím můžeš mít 5000 strongholdů. Tady to bych to nedělal takhle, protože to vás bude o to dál. No, uvidíme. Já jsem to prostě dělal tady od té naší základny. No však jo. Takže uklidím to Perlu, no ne Perlu, to Alephander, než se zase zničí. Ty ale prostě on máš prostě 75% šanci, že ti to oko spadne a já se trefím zrovna těch 25, kdy se zničí. Řekni, není to smůla? To je karma. Já dělám karma, na co karma? Vy mě dneska zabiješ? Jo, jinak, pojďme, ukážeme vám ještě něco. No co? Trošičku jsme enchantovali, jenom to fakt trošičku. Ukazovali. Ne. Jo, vlastně ty myslíš tohle, no, tak. Veškerý, furt to je v podstatě jenom protection, efficiency a... Jo, jinak tam máme knížky třeba sharpness, efficiency, trond a tak dohromady. To je třeba vidíte, Power 4, Bane of Anthropos, takhle vlastně vznikl i ten můj look, který už není, nebo ten Lennyho look, který ještě je. Bohužel. Jak bohužel? Hele, prase. No ní. Hej, what the fuck? Vidíš ten šíp? Vidíš ten šíp? Jak takhle vysí ve vzduchu? Počkej. Jsou otevřený dveře. Zavři je. Počkej. To je blbec. Nech je zavřené. No. Já tam nastřelím šípy. A otevřu to. Hoří, hoří, hoří. Lol. Hoří, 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 hoří. Se zase strefil, já myslím, že se ti smál, to už bylo po třetí, co se ti to dneska stalo. Kdo neuhne, je vítěz. Neuhnul se, jsem vítěz. Já jsem tomu neuhnul. Uhnul, uskočil. O, jo, počkej, tak pojď sem. Na jeden blok, jo? No to se asi nepostavíme, v 1-9 na jeden blok. Tak, ať stojíme tak, jo? Okay. F5, já vystřelím nahoru. Tak. Ako, nesmí nikdo uhnout, jo? Jasně. Piči do piči do piči. Dobrý. Dobrý, vyhráli jsme oba dva. Musí tě to zasáhnout. Nebo tebe. No? Koho to zasáhne, tak vyhrál. OK, takže já jsem nechám trefit, jo? Vyhrál jsem. Ty šmejde. No to neplatí, ale. No, počkej. Pojď, co mám na tebe. Já mám sharpness, víš to, to je lepší než Bane of Anthropos. Ale ne, já mám sharpness 5. No, já mám sharpness 6. No, to jasně. No jo, před komadenu nejí sharpness 1000. Tak víš, že jsem si to ještě nezvětšil. Nebo ti nevěřím. Jsi šmejt. Já by taky nevěřím, že ses netrefil sám předtím v tom nedru. Taky mě to furt lučeš do hlavy. A já vím přesně, jak to bylo, že ses trefil sám. O jo, tak se zvědav, jak se můžeš trefit? Dej mě luk a dej mě šíp, já ti ho předvedu. O. Luka šíp chci. Dám si F5, jo? Stál jsem tak, počkej, nech mě domluvit, jo? Stál jsem takhle na krajičku, tam byli oni. Střelil jsem a o, nic. I kdybych popošel, tak nic. Prostě. A já jsem ani nechodil, jo? No, tak mě potom vysvětli, jak jsi mohl chořet. No, co nevím, ani tam prostě Ghast a Blaze nebyli. A takhle, když se trefím,
Tak začnu hořet, že? Ale já jsem nemířil nahoru, ale dolů. Tak to je pro mě zajímavé. A nemůžu se třeba trefit do nohy? Že třeba vystřelil na ten bok, na kterým jsi stál? O. Vidíš, hoříš. No, bo ty s městečkom. No, o to hovno. Jak asi rukou bych tě mohl zapálit. Jo? Schválně. A teď jsem tě viděl, měl jsem F5-ku. A brz. Jau, ty šmejde. Ale jenom se dýško s ní obrátil. Ale brnění mám skoro háj. Ne, přestaň. No tak, a nezhodil jsi mě náhodou, ty tam? Jo, a jak asi jsem taky čuměl dolů. A pak jenom vidím, jak vedle mě prostě letíš a hoříš. Tak jak no, jsem tak, tě asi mohl schodit? No tak mě to s tím pádem zajímá, jako čím to bylo. No mě taky, víš, tak třeba budou lidi tak hodní a budou to vědět, napíšou nám to. Mě to dám určitě jako, co uvidíte dnes, co všechno v dnešním dílu uvidíte, nebo jak to říkám. Tady tu scénku, ještě s tím rangem. Vidíš, teď se zapálus. A teď se z toho nevykecáš, teď se zapálus, teď to mám i na kameře. Teď se zapálus, teď jsem to viděl. A já jsem tě nemohl vytnout, protože jsem měl ruku. Teď se nevykecáš, teď se... Ale tak... O, furt střílím před sebe a nic? Chápeš, že to je asi nějaká šance prostě? Že se prostě třeba takhle občas můžeš zapálit? Teď se ti dostalo, teď to mám na kameře, mám tam ruku. Vidět, že prostě jsem měl jenom holou ruku a zapálil se. Teď to je vidět krásně. Jedi, no. Prostě teď se z toho nevykecáš, teď to je jasně vidět na kameře. Já jsem si přemáčkal senzivity, ty tam, no prostě to. No, takže teď to mám vidět, že to je na kameře prostě, že no, tak to se stalo i předtím. No teď vím, že jsem se trefil, teď no, vím. A střílel před sebe, střílel. Trefil se, ale já trefil. Já mám tu, já mám na myši tlačítko jedno. Jaký? No, na prostě sensitivity. No, prostě blbo známý, že... Myslíš to blbost? No. No, tak řeknu, ne? No, tak prostě jsem to nechtěl zmáčkovat a furt jsem mu toho střílel, takže mi se to přebuglo. A nemohlo se to stávat tady to předtím? Právě, že ne? Já jsem jenom takhle stál a střelil jsem dolů. No, že nemohlo se taky... Jeden šip, vole, střelím a najednou letím dolů, vole, a hořím, jo. Dobře, nebo jsi taky stále se předsvaknul. Právě, že ne. Já jsem, vole, jenom měl takhle a jenom jsem držel právě tlačítko, nic víc, vole. Hej, ty kámo musíš natáčet, protože tady to by mě třeba zajímalo, jak by to na tom videu vypadal, fakt. Třeba by tam o, já jsem střelil takhle, jo, jakože střelím dolů, jo, teď. No. Jo. Prostě mě to zapalí. A spadneš. Jo, a spadl, jo. Musel bys trefit. No prostě... No dobrý, no tak pojď, ukončíme to. Můžeme? Co je? Podívej se na ten šíp. Za co? Tak jo, jak mi to teda proješek ukončíme, děkujeme za skrytí, ufám, že se vám dalo líbo, v rámci možností, že se to dalo, protože nejdřív ten můj rage a teďka ke konci ještě dělání blbosti a přesvědčování jiného, že se může trefit. To vím, že se můžu trefit, ale já jsem prostě byl, čuměl dolů. To furt neopakuj, prostě trefil se, trefil, spadnul a mě si ještě potom musel zabít. Aby si nějak ulepšil své ego, tak si musel taky zabít, no. Tak jo, a my se s vámi teda pro ještě kloučíme, ještě jednou vám děkujeme za skrytí a zase někdy. Ahoj. Čau.